Hotely Pytloun patří k největšímu komplexu ubytovatelů v Liberci. Za dlouhodobě vysoký standard ubytovacích služeb byl majitel firmy v roce 2009 oceněn titulem Živnostník roku. Jsou to zaměstnanci a zaměstnankyně hotelu Pytloun, kteří vytváří pro hosty druhý domov na cestách. Vstřícné prostředí firmy pak umožňuje i samotným zaměstnancům věnovat se práci i rodině. Dá se chodit třeba jenom jednou týdně na zkrácený pracovní poměr, třeba 3-4 hodiny, dá se chodit třeba na brigádu jenom na výpomoc třeba přes obědy, přes výdej. Dá se dělat pokojskou jenom o víkendech. Když musím odejít kvůli dětem, vyzvednout, odvést na kroužky nebo nějaká jiná situace, tak prostě odejít můžu. Tu pracovní dobu buď si někdy jindy napracuji, nebo můžu i doma pracovat. Díky spolupráci s Centrem Kašpar zajistil Lukáš Pytloun pro své zaměstnance a zaměstnankyně originální benefit hlídání dětí v domácnostech. Tohle to není standardní benefit, není to školení, není to nic, co jakoby je prvoplánově pro to zaměstnavatele výhodné. I když vlastně ve svém důsledku je to velice výhodné, protože ten člověk může být v práci. Té firmě dává víc a nemusí se starat třeba o tu rodinu, ale třeba i pro ty ženy na mateřském to připadá úplně super. A tím pádem my bychom mohli daleko víc vlastně zapojit těch, myslím, že 4-5 žen, co máme dneska na mateřské, tak ty bychom mohli vlastně aktivně zapojit a tím pádem my jsme měli větší jistotu, že se k nám vrátí, protože budou v kontaktu s tou firmou a dneska ta mateřská není nějak vysoká. Takže si myslím, že jim se to bude taky hodit. Já jsem tuto možnost navrhla mému synovi, kterému je 7 let, v době jeho pololetních prázdnin. Bych potřebovala jít do práce, ale že bych měla možnost zařídit mu hlídání chůvou. Vysvětlila jsem mu, co tato chůva by měla na starosti, že by se o ní celý den postarala. Ten nápad ho natchnul, takže chtěl tu chůvu zkoušet, moc se těšil. Po skončení projektu Most k rovnováze bude firma hledat vlastní možnosti, jak pro zaměstnané benefit zachovat. Myslím si, že u všech profesí, napříč celou firmou, to si myslím, že reálné není, protože potom ten benefit by vlastně byl dražší, než ten člověk odvedl tu práci, takže u manuálních řemesel nebo u manuální práce naší firmy to asi reálné nebude. Ale třeba u manažerských profesí, viz má asistentka, ředitelka libereckých poboček, určitě ano. Ta hlavní výhoda je, že když nastane opravdu nečekaná situace pro rodiče, že dítě onemocní, anebo jsou některé prázdniny, tak že nejsem závislá na tom, buď si sama také vzít volno, když se to zrovna nehodí, a nebo že si nemusím brát práci domů. 28. února 2012 získali hotely Pytloun certifikát o naplňování rovných příležitostí žen a mužů. Pracuju s lidmi a snažím se, aby prostě ta firma dál rostla a tohle to je zase možnost, jak to posunout jakoby dál. Snaha firmy zlepšovat svou kulturu vstříc novým trendům je v oblasti služeb a pohostinství svým způsobem unikátní. Já jsem hlavně hodně čekal u těch výsledků to, jestli mi přinese jakoby nějakou zpětnou vazbu, jestli to, co děláme, děláme dobře, anebo jestli ukáže cestu, jak to třeba dělat lépe, efektivněji. Takže tom jsem viděl jakoby hlavní přínos a ten jsem to nakonec vlastně našel. Byli jsme pochváleni za nějaký lidský přístup, že komunikujeme s tím personálem, že nám i mužům dáváme rovné šance, jsou i u nás zastoupené komunity, jako třeba postižený zaměstnanec. Firma Lukáše Pytlouna se zapojila i do nového projektu Centra Kašpar Uchop svou příležitost, který bude zahájen v červenci 2012. Hotely Pytloun v něm budou hrát roli mentora pro další malé firmy v regionu, které se rozhodnou vytvářet vstřícnou politiku slaďování pracovního a soukromého života. Může to být den třeba mužů, jo. To teda plánujeme, že uděláme, protože spousta mých kamarádů má děti, já sám mám syna, takže tím pádem je to pro mě jakoby nový téma, nová zajímavá věc. Bude tam pivo, budou tam párky, budou tam chlapská zábava, bude tam zábava pro ty děti a ty děti zase mají úplně jiný zážitek, protože s těma tátama se prostě trošku jinak tráví ten volný čas než s těma mamkama.